Turek ze Slovenska. Zablokovaný sloupek řízení. Přijel na naše proslavené pole. Zdáleka. Měl bych to startovat. Zákazník ze Slovenska ze mnou přijel proslavit tohle pole. Tak, stroj jsme nakopli, byl zjevně asi zavzdušněný, protože jsme to museli na sprej, ale už nám to běží za pomoci tady kvěčka na nastartování. Tak ty jsi k nám přišel ze Slovenska, cesta byla OK. Pohodičky, pohoda. A děláš taky do aut trošku? Ano, ano, karosárčinu se věnujem a akurát je dost problém s elektrikármi, proto jsem vycestoval tak dále. To víme, tohle to není jenom na Slovensku, to je i v Čechách. Tak. Pod jakým jménem tě najdu na Facebooku? Juraj Albert. Juraj Albert, takže kdo chce něco na karosařině, tak Juraj Albert. A kdo chce něco na elektrice, tak hold musí sem. Čau.